dneska večer, ale dneska bude oznamovat oficiálně. Protože včera si je nepamatujou. Ještě maličko, kdo přišel do jiného stavu. Každému tomu dáš pivo, ne? Hoši, pojďte se. A budu to dělat tím způsobem, že nejdřív oznámím je poslední. Třetí místo. Ty bronzová medaile. Pátý místo. Bronzovou medaile, potom stříbrnou a nakonec vítěze, kterému tady přidáme, jak byste viděli, pohár. Krásného pohár. A máš medaile. Krásnou ruční práci třeba. To jedno bude velice hodnotný, ale až se ven co stane umělec. Mistra Husa, mistra Husa. Až se ven co stane umělec, tak bude velice hodnotná věc. Na třetím místě se umístil tým zapadající hvězdy. No jo, to bylo hezký. Kdo to je zapadající? No to je, hlas jména. To je Sydney. A je to jo, já taky. Já už to vím. Zapadající hvězdy. Na druhém místě se umístil tým Nikola. No jo, Nikola. A že prý jsou druhý, protože málo zaplatil. A teďka se dostáváme zlatým hřebem. Večera je předání poháru a první tým je... Novák! Kde se? Novák, to je Údolí staré řeky dvojka. Údolí staré řeky, jsi to slyšel. Údolí staré řeky. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, dear Novákovo, a dvojčata. Happy birthday to you. He's bloody good fellow, he's bloody good fellow. Hele, já bych chtěl, abyste jim do toho nalili pivo, a oni to museli vypít. Tak no tom pivo. A nějaký laciný. Vaše chce kapučí. Hele, je to hezký teda. Hoši, stupně se tam všichni to. No pojďte všichni dohromady. Jo, tož oni vám to na Smíchov nedovolej popřivez, hele. Zrazím mysle a bude si všichni myslet, že jsme hodně. Na zdraví, na zdraví. Vidíte, toho čočku nemáš, ty. Na zdraví, jak do pocenta údolí odehle. Hoši, kamaráde, ty jsi ta zapadající hvězda. Údolí řeky. Jo, a tady já i círku sádím, to jsou ty zvířata. Údolí řeky. Nezvedne mě tak, ale. Ahoj! Ahoj! Jesus! Jesus! Jo, Jesus! Aua, to bolelo. Nepůjčovací.